Opera Hanse Krásy měla svoji světovou premiéru v roce 1933 v Praze v Novém německém divadle. Vzhledem k židovskému původu skladatele to dílo upadlo v zapomnění, dokonce se myslelo, že jeho partitura je ztracena. Naštěstí se objevila v 90. letech minulého století a my jsme se rozhodli se k tomu dílu vrátit. Je to 28 let od jeho znovu uvedení v českém prostoru. A proto, že to dílo je pozoruhodné, zajímavé, nejen, že je zajímavý a tragický osud skladatele, pak, že je to věc plná krásné, zajímavé hudby. Předloha vychází z novely Fjodora Michajlověče Dostojevského Strýčkův sen a skladatel ji traktuje velice svižnou, zajímavou a myslím si, že působivou hudební koláží, která už zaujala při té nové době premiéře v roce 1994 a doufám, že zaujme i diváky opery Národního divadla Moravskoslezského v Ostravě.